Ahoj, v tomhletom videu začne nová série a bude se to jmenovat Moje výrobky. Takže vezmu třeba vždycky okolo 15 výrobků a budu vám je ukazovat. Kdybyste nějaký z výrobků chtěli vyrobit, tak já vždycky budu říkat, na který bych mohla udělat návod. Takže vy si napište do komentářů. Tak. A je jich teda tolik a určitě jste nějaký v mých videí viděli, nebo už na to byl návod, že to když tak řeknu. Takže, mám tu takovouhle princeznu, tu jste viděli v mém videu největší výtvory z gumiček, nebo nějak tak se to jmenovalo. A je to teda takováhle princezna. Pak je tu takovýhle horčátko, akorát mu tady kouká gumička, tu jsem zapomněla zakryt, takže tak. A je docela pěkný, podle mě. Tak je tu takováhle žába. Jsem se pokoušela udělat nějakou žábu a dopadlo to takhle. A na to morče, na tu princeznu vám návod dělat nebudu, na to morče taky ne. A na tu žábu, kdyby se chtěla, ale je to opravdu nepovedený, takže na to spíš ne. Na tohle vám udělám návod, je to, nevím teď, jak se to jmenuje, ale jako náramek je to hezčí, ale já ho tady mám jako prstýnek a na ten vám návod udělám, takže to je první výrobek. Tak si napište. To vám pak řeknu, jak to máte napsat. Tak až na konci videa. Tohle jsou 4 kytky v sobě a vypadá to tady takhle. Na to nemám návod. Ach, mohla bych na to udělat návod? Tak jenom napište. Já to takhle vám to pak řeknu. Delfín. Je hrozně moc pěkný. To je asi moje nejhezčí zvíře. No druhý nejhezčí. Ale je hrozně moc pěkný. A na ten návod fakt dělat nebudu. Byl hrozně těžký. Pak je tu nějaký jakože pták, ale je to fakt hrozný. Na to návod dělat nebudu a musí to být i nějaké věci, co se mi nepovedly. Pak je tu sovička, na tu návod dělat nebudu. Pak je tu tento náramek, na který už jsem návod udělala. Tak. Pak je tu tento náramek, který byl ve stejném videu. Byl to teda prstínek. Tohoto je náramek, takový, on se mi malinko rozpadl, tak jsem ho takhle doplnila už skoro tím jednoduchým, ale je pěkný, podle mě. Takže na tohleto bych vám mohla udělat návod, ale už si moc nepamatuju, jak se to dělalo, ale bych si vzpomněla, takže na to bych mohla udělat návod. Pak je takováhle, nevím, co to je, ale na to návod fakt dělat nebudu. Pak tu mám takovýhle přívěšek a to je teda hodně těžký. Takže kdo není moc začáteční, tak to bych nedoporučovala. Tak na to návod dělat nebudu. Pak je tu včela. Na tu návod můžu. Na tu myslím, že už mám. Já si moc ty videa nepamatuju. Jo, mám, takže na to dělat návod nebudu. Pak tu jsou takovýhle třásničky. Na ty návod můžu udělat, ale to si musíte napsat. Pak je tu takovýhle pěkný papoušek. To už mám hodně dlouho. A na to návod nebudu dělat, je těžký. Pak je to takováhle duha, asi každý ví, jak se dělá, takže na to návod dělat nebudu. Takže, kdybyste chtěli udělat návod na tohleto, tak napište náramek a já už budu vidět, že to je tenhle ten. Kdybyste chtěli na třásně, tak napište třásně. Kdybyste chtěli na tento, tak napište prstýnek. A kdybyste chtěli na vločku, teda vločku. Může to být vločka, ale spíš tady 4 kytky v sobě, tak napište 4 kytky v sobě. Tak, na co vám video líbilo a ahoj!